Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte u týdne podle Jaromíra Soukupa, u pořadu, kde komentuji aktuální události. Veskrze komentujeme situaci s covidem, kritizuji, komentuji, vyzývám a tak dále. A nejinak tomu bude i dnes, ale dnes budu také hovořit o něčem jiném, třeba o státních vyznamenáních, o situaci v Německu a ve Francii a zejména, tak jak jsem avizoval. Tento pořad prodloužíme o dva rozhovory. A jeden je s Adamem Vojtěchem a druhý s Marianem Jurečkou. Oba dva pány nemusím představovat. A teď čísla. To, co jsem říkal, 12977 o státním svátku. Zhruba 30% testovaných stále pozitivních. Ten trend je jednoznačně negativní. Když se podíváme na úterý minulého týdne, byla zhruba o třetinu slabší než tento týden. Obávám se, že ten pokles není trend, že by začala ta čísla klesat, ale důsledek státního svátku a toho, že se méně testuje. A tady mám jednu takovou první poznámku k tomuhle tomu číslu. Týká se tady tohohle toho pána, mýho oblíbence Jana Hamáčka. Já mám v hlavě, že jednoho dne lidi jako Jan Hamáček nám nebudou vládnout. Já bych byl hrozně rád, protože to, co předvádí tenhle ten pán, je takřka neuvěřitelné. Já když vemu jeho účinkování v té první vlně, kdy každý den vyprávěl na tiskových konferencích v červeném svetru cosi a užíval si najednou tu ochranitelskou tendenci, nebo měl najednou pocit, že lidé chtějí, aby je zrovna Hamáček chránil. A dokonce ten svůj červený svetr si nalepil na billboardy, a myslel si, že tím asi vyhraje krajské volby. Tak to se mu nepovedlo. Teď zase vypráví. Tu vypráví o tom, že si nepřeje izraelský scénář před 10 dny. Tu vypráví o tom, že si ho vlastně přeje. Tu vypráví o tom, že situace není dobrá. A tu vypráví o tom, že situace je dobrá. Já mu vůbec nerozumím, ale vůbec. Narážím na jeho vyjadřování a to je v deníku Právo a opakoval to v Českém rozhlase a tak. On říká, že černý scénář se zatím nekoná a dokonce těch 16 000 nakažených není úplně tak špatná zpráva, když se tempo bude stále snižovat. Tak helejte, pane Hamáček, těch 16 000 nakažených v úterý je špatná zpráva, protože zhruba 4% z nich nakonec skončí v nemocnici. Různé výpočty, ale každý den v nemocnicích končí 500 lidí. To je velmi špatná zpráva, pane Hamáčku. V tom vašem zmatení smyslu, pojmu a dojmu, které předvádíte každý den, ale musí se vám nechat, to je poznámka pod čarou, že tu funkci ministra si užíváte, máte to rád. A v tom pomatení smyslu vás znova upozorňuji, že tady jde o lidské životy, za které může neschopnost vaší vlády, kterou vedete vy a Andrej Babiš. Tohle to už vám nikdy nikdo nevezme. A když říkáte, že nechcete izraelský scénář, tak je to od vás hezký. Akorát já si to strašně přeji. Izraelci zhruba na 2 týdny nechali fungovat pouze kritické podniky. Dramaticky se jim podařilo snížit počet nakažených a hospitalizovaných. A teď postupně rozvolňují. My běžíme za vozem, tak jak nám dramaticky stoupají čísla, tak říkáme ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek. Mimo jiné to zákaz nočního vycházení. Je to jako dramatické. Dramaticky mnoho lidí se nakazilo při nočních potulkách. Ne, nenakazilo. Ty restaurace, bary a různé kluby a diskotéky nebo všechno, co s tím souvisí, už jsou dávno zavřené. Tohle jsou takové jenom legrácky. Tak prosím vás, proč jste to teda dělali, když se ten černý scénář nekoná? On se koná. A když jsme u těch vládních činitelů, já jsem dnes, stejně jako každý zaměstnavatel v zemi, dostal dopis od paní Maláčové, která si konečně všimla, že zhruba 39% lidí, to je tady to modré políčko, celý ten koláč jsou nakažení lidé. Ty různé barvy ukazují, kde se nakazili.
A to modré je 39%. 39% se nakazilo na pracovišti. Upřímně, ono to funguje tak, že ta opatření v podstatě končí u brány fabrik. Za bránou fabrik nebo v zaměstnání nejsou ani potřeba roušky, tedy oficiálně jsou, pokud nemůže být dodržena rozestup 2 metry. No jo, ale ve většině kancelářských budov, v těch open spacech, si to lidi jak jako odkrokujou, jestli je to 1,80 m nebo 2. No prostě nikdo u pracovního stolu roušku nemá. A to jsou ty prostory otevřené ve fabrikách, v mlékárnách, masokombinátech, u montážních linek ne. Ani v takových provozech žádné roušky při práci používány nejsou. A paní ministryně Maláčová si toho všimla. A žádá v zásadě zaměstnavatele, aby na to mysleli, aby sami nějakým způsobem regulovali sociální kontakty a mluví tam o třech R a podobně. No. To je takový alibi, víte, protože ten izraelský scénář, ke kterému se neodvratně blížíme, k tomu lockdownu, znamená zastavení podniků, které nejsou nutné pro dennodenní život. Takovými podniky jsou třeba výroby potravin, nebo energetika, plynárenství, skládkování a tak dále a tak dále, ale určitě ne různé provozy nebo výroba kufru nebo podobně. Tak, ale co mě na tom dopise zaujalo nejvíc, je titul paní Maláčový. Diplpol Jana Maláčová MSC. Jako diplomovaná politička? Netušil jsem, že existují tituly diplomovaná politička. Do té doby, než jsem ten dopis dostal, jsem to opravdu nevěděl. Tak, jo. A další věc, která stojí za komentář. Státní vyznamenání. Včera byl 28. říjen a státní vyznamenání byly uděleny. Tedy takhle. Nakonec po všech peripetích prezident Zeman souhlasil s tím, že to mecheche, ten ceremoniál ve Vladislavském sále, kde jsou rodiny těch vyznamenaných, politici, poslanci, ministři a soudci významní a tak dále, jako nebude. A těm lidem to asi zavolali a zveřejnili to na webu. Mě tak napadlo, že mohli mít třeba na ty metály výdejní okýnko, ne? Že by ty lidi nemuseli čekat rok, než ho dostanou. Kdyby měli výdejní okýnko jako v restauracích, tak ho mohli dostat. No. Každopádně Miloš Zeman ocenil 38 lidí. Takhle, já bych to rozdělil na dvě skupiny, jako každý rok. Ta první skupina jsou ti, kteří to vyznamenání měli dostat. Třeba váleční veteráni nebo Heliodor Píka, který byl zavražděn komunisty. To jo. A v druhé skupině jsou ti, kteří to možná měli dostat a jsou to oblíbenci Miloše Zemana a pak jsou tam kamarádi Miloše Zemana. Ani letošní rok nebyl jiný. Heliodor Píka, váleční veteráni, zdravotní sestra, která už byla v důchodu a sama byla těžce nemocná a šla pomáhat do nemocnice v době jarní vlny toho covidu. To je všechno v pořádku. Ta paní, ta zdravotní sestra je symbolem těch, podle mě, kteří jsou v první linii a ti si ocenění určitě zasloužili. Karel Gott in memoriam si ho určitě zasloužil. Bylo to avizováno, už je to druhé ocenění, které Karel Gott dostal. Jedno tedy in memoriam, ale to je v pořádku. Otázka, jestli Pavel Trávníček nebo Radim Uzel, ale helejte, to jsou každý rok takovéhle osobnosti, které se tam objevují, anebo hejtman Běhounek, nebo bývalý hejtman Běhounek, anebo majitel hotelu Top Hotel, který dostal ocenění za přínos ekonomice. No dobře, já bych tentokrát byl tolerantní. Ani ta řeč pana prezidenta nebyla tak úděsná jako obvykle. On dokonce byl prost toho, aby někomu nadával, někoho urážel. Celé se to vedlo v poměrně smířlivém duchu, to jo. Moc mě to teda nebavilo, ani mě to nenadchlo, ani mě to nesklamalo. Bylo to takové na poměry Miloše Zemana v pořádku. Tak to byl můj komentář k těm státním vyznamenáním. A těm se samozřejmě věnují noviny. Samozřejmě Karel Gott. Jo. Státní vyznamenání dostal taky Roman Prymula. Rychetský,
což od Miloše Zemana bylo docela hezký. Pavel Rychetský je věhlasný právník, všeobecně uznávaná právní autorita a také předseda ústavního soudu a nemá rád Miloše Zemana. A Miloš Zeman nemá rád Pavla Rychetskýho a přesto mu dal vyznamenání. No jo, a to je od něj docela hezký, že jo? Hospodářské noviny, moje oblíbený plátek, jsem chtěl říct noviny, List, se zabývá ministrem zdravotnictví, protože dnes máme nového ministra zdravotnictví, pana docenta Blatného. Pan docent Blatný je dětský hematolog, takže je lékař. Akademický titul má docent, takže něco o svém oboru ví, to určitě, jinak by nemohl dostat docenturu, takže je to odborník na zdravotnictví. Nikdo ho nezná, já teda ho nikde neviděl, jeho veřejný vyjádřením se moc nezaregistroval, co si myslí o covidu, taky ne, nebo o tom, co by se s tím mělo dělat, to taky ne, na sociálních sítích není, no tak já nevím. Chcete slyšet můj názor? Já si myslím, že tam teď neměl být lékař. Pokud profesor Primula selhal, a je jedno, co si o tom myslíme, jestli to na něj ušili, ale byl epidemiolog, nebo je epidemiolog, ale ministrem už být nemůže, tak si myslím, že tam měl přijít nějaký tvrdý manažer, který by tu situaci uřídil. Protože, víte, je celkem jedno, jestli pan ministr je dětský hematolog, nebo hematoonkolog, nebo nějaká jiná lékařská specializace, není epidemiolog a bude se muset ptát epidemiologů a nějakého konsíli a poradců epidemiologických, co dělat a jaké na to mají názor. Takové koncilium si samozřejmě může svolat i manažer, ale na druhou stranu, nevybočuje to z nominací Andreje Babiše. On tu vládu vnímá jako svůj poradní orgán. Premiér si myslí, že ministři nejsou svébytní ministři, kteří rozhodují o svých rezortech. On je bere jako svoje náměstky, že jejich pravomoc je odvozena od něj. To znamená, může si dělat, co chce ten ministr, když zrovna do té oblasti nesáhne Andrej Babiš. Jinými slovy, ministři můžou dělat všechno, co si zrovna nevyhradí Andrej Babiš. A to je ten problém. Z tohohle důvodu Andrej Babiš nikdy nedává na místa ministrů politiky. Jo. Protože oni by se mu mohli vzepřít a tak. Primula není politik. Ani nebyl členem hnutí ANO. Adam Vojtěch je sice poslanec za hnutí ANO, ale ano, dobře, tak je politik. To je výjimka. Faltýnek, ten sice politik je, ale zase není ministr. Plaga, to není politik, to je bývalý náměstek a teďkon ministr. Tenhle ten způsob řízení lidí Andreji Babišovi vyhovuje. Havlíček, no to není člen hnutí ANO, to není politik, to je prostě náměstek Andreje Babiše pro jednotlivý rezorty. My totiž nemáme ministry, chápete? My máme náměstky Andreje Babiše pro jednotlivý rezorty. Všimli jste si toho? Tak a teď, jak jsem avizoval, mám na telefonu tedy, jak se dnes moderně říká, na distanci nebo na distančním způsobu vedení rozhovoru pana bývalého ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Dobrý večer. Já jsem chtěl říct, pane ministře, ale už to není ministr, ale jednou ministr, provždy ministr. Tím chci říct si to, že si myslím, že máte kompetenci komentovat současné dění. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Tak a ta moje první otázka je, jak se cítíte, ne snad z pohledu toho, že si odpočinete trošku více, že jste teď pouze poslancem, v uvozovkách pouze poslancem a nikoli ministrem vlády, ale z toho, že se díváte, co se v naší zemi děje z pohledu zdravotnického, jak se při tom cítíte? Tak určitě to není nic příjemného pro nikoho z nás. Zažíváme bezesporu z pohledu zdravotnického jednu z největších výzev pro celý systém. To je nesporné a samozřejmě i krizí. A pro mě jako těž bývalého ministra, tak se teď aktuálně poslance, který se věnuje zdravotnictví, tak je to něco, co sleduji každý den a
Doufám, že náš systém tu situaci zvládne. Já myslím, že systém českého zdravotnictví je velmi robustní, ale i tak je ta situace velmi vážná. Když se podíváme na tyhle konstatování, ten systém nepochybně robustní je, mluvíme z pohledu možností hospitalizací, jednotek intenzivní péče nebo i těch hodně skloňovaných plicních ventilátorů, což mezi námi je až ta ultimátní fáze nejtěžší formy toho onemocnění COVID. To je jedno konstatování. Druhé konstatování ovšem je, že při epidemii je samozřejmě na odpovědnosti těch, kteří rozhodují, aby k tomu zahlcení nedošlo, aby těch nemocných prostě nebylo příliš mnoho na možnosti jakéhokoliv systému. Když se teď díváte na ta čísla nakažených, která stoupají k 16 tisícům zhruba, dnes večer ministerstvo zdravotnictví nebo v noci oznámí čísla za dnešní den, ta nepochybně úplně zásadně odlišná být nemohou. A vezmete tu prodlevu zhruba 14 dnů do data hospitalizace těch lidí, kteří nakonec tu hospitalizaci potřebují. Myslíte si opravdu, že ten systém to zvládne a že ta optimistická očekávání, že teď někdy v těchto dnech dojde ke zlomu těch nakažených, jsou reálná? Já tomu pevně věřím, že systém tu situaci zvládne. Ono je jasné, že ta situace také není úplně všude stejná. Víme, že nemocnice jsou na tom různě, jiná situace je v Uherském Hradišti, jiná situace je třeba v nemocnici na Bulovce, která hlásí, že stále má poměrně dobré kapacity, takže bude možná nutné udělat nějaké organizační změny, což ale je něco, na co jsme se připravovali, na co systém je připraven, protože my jsme vlastně nastavili už za mého působení online hlášení kapacit v rámci všech nemocnic. To znamená, dneska jsme schopni pacienty třeba z Uherského Hradiště směřovat právě do Prahy, na Bulovku, tam, kde kapacity jsou možné. A to si myslím, že se skutečně může dít. Ale jak dlouho tohle vydrží? Ono je to podobné jako s tím semaforem. Nejdříve byl semafor bílý, zelený, žlutý a červený a pak postupně zčervenal. Otázka je, jak dlouho vydrží kapacity jiných zdravotnických zařízení, pokud některá už budou zaplněna. Já se domnívám, že pokud to půjde takhle dál, počty nakažených, že opravdu narazíme na vrchol. Naši zdravotníci to zvládnou, nepochybně to zvládnou, ale za jakou cenu? Samozřejmě bezesporu, pokud by ta situace se dále zhoršovala ve smyslu počtu nakažených a dále by ty počty stoupaly, tak by to bylo velmi, velmi vážné. Uvidíme, myslím si, že teď všichni očekávají efekty těch posledních opatření týkající se prakticky uzavření veškerých ekonomických provozů, obchodů a podobně, restaurací. Uvidíme samozřejmě, jaký ten efekt bude. Já doufám pevně, že už se skutečně tato opatření projeví na počtech kontaktů a počtech nakažených. Pane doktore, já si troufnu teď s vámi polemizovat. Já když jsem se díval na ty grafy, tak většina lidí, 39% lidí se nakazí v práci a tam v zásadě žádná omezení nejsou. Tam nejsou ani povinné roušky. Ano, jsou, pokud jak si je dodržena, pokud je vzdálenost kratší než 2 metry, ale upřímně řečeno mám takový pocit, že ta opatření platí k bráně fabrik, a pak už mnoho neplatí. Oni tyhle ty provozy nejsou postavené na to, aby se dodržovala dvoumetrová distance. Hovořím o společných šatnách, výrobních linkách a podobně. Nestálo by za to z tohohle pohledu opravdu udělat ten opravdový lockdown? Jinými slovy, nechat fungovat jenom podniky, které jsou nezbytné pro chod státu, ať by to byla výroba potravin, ať by to byla výroba energií a podobně. A na nějakou dobu, typu 10 dnů nebo 14 dní, o kterém se hovoří, tyhle provozy, kde není fyzicky možné dodržovat ta opatření, prostě uzavřít a omezit ty sociální kontakty. Pokud se neprojeví pozitivně ta opatření, která byla zavedena, což si myslím, že se ukáže v následujících dnech, to není otázka týdne, ale to je skutečně otázka následujících dní, tak v takovémto případě i ten vlastně lockdown, o kterým hovoříte, si myslím, že bude na místě. Určitě to má už skutečně obrovské dopady, pokud se vypne prakticky průmysl a tak dále, ale jasné, že zdraví a fungování zdravotního systému je prioritou.
Upřímně, očekáváte to? Velmi těžko teď spekulovat. Myslím si, že ta čísla, která vidíme v těch posledních dnech, tak ukazují, a ono to mluvil, myslím, ministr Hamáček, možná ještě někdo další, na určitou stagnaci. Je otázka, jestli ta stagnace bude pokračovat nebo nikoliv. Myslím v tom směru, že vlastně nerostou dál ty počty. Myslíte? Jsme někde na těch 15 tisících nakažených, ale vlastně nerostou nějak více, třeba k 20 tisícům zatím. Takže myslím si, že bude hodně záležet. Včera byl volný den, to je trošku specifická doba na dnešku a na pátku, protože to jsou většinou dny čtvrtek, pátek, kdy máme největší počet vlastně nakažených. Už to máme v těch statistikách poměrně odsledováno. Pokud ta čísla půjdou dál, budou dále narůstat, tak v takovémto případě si myslím, že to nevyhnutelné bude. Já nechci být nějak pesimistický nebo kritizovat ministra Hamáčka, ale když jsem viděl to vyjádření, myslím, že to bylo pro Český rozhlas, kdy říkal, že ta situace se nezdá být špatná, no tak mně se zdá více než špatná, protože poměr těch nakažených a testovaných je zhruba 30% pořád a nějak zvlášť prostě neklesá. Kdyby byl 22% a byl vysoký počet testovaných, tak by řekla ano, tam je vidět prostě pozitivní trend, ale teď to vidět opravdu není. S tom s váma samozřejmě souhlasím a proto říkám, vyčkejme teď možná dva následující pracovní dny. Uvidíme, jestli tam uvidíme nějakou změnu. Pokud nikoliv, tak v takovémto případě si myslím, že už není možné úplně nějak zásadně čekat na nějaká přísnější opatření, protože ten vlak je skutečně rozjetý poměrně rychle. Pane doktore, teď taková osobnější otázka. Když se díváte, co všechno se děje na ministerstvu zdravotnictví po vašem odchodu, cítíte v uvozovkách nějaké jako zadosti učinění? A já to trochu rozvedu. Profesor Prymula nastoupil po vás jako ministr zdravotnictví s tím, že byl vnímán víceméně jako ministr covidu. Byl epidemiolog, tu budovu a vztahy a ta oddělení a podobně znal, protože působil jako váš náměstek, tak se to zdála být logická varianta, pokud vy jste za poměrně dodnes nejasných okolností prostě odešel, nebo nejasných, ve světle pozdějších událostí se nezdály tak závažné, takhle to chci říci. A za tu dobu, kterou jste na tom ministerstvu byl, jste si vybudoval dobrou pověst. To neřekněme, že ne. Vaše spory s premiérem byly dobře známé, hovořím o těch rouškách, a nakonec se ukázalo, že jste měl pravdu. A teď nastupuje dnes tedy nový ministr, docent Blatný, kterého já osobně vůbec neznám. Myslím, že ho zná skutečně odborná veřejnost, ale široká veřejnost ho nezná. A dnes jsem slyšel od pana Petříčka, že je potřeba dát docentu Blatnému čas na to, aby se zorientoval. Já jsem u té televize kroutil silně hlavou a říkal jsem, tohle snad už není možný. Za mě osobně si myslím, že, a to s vámi souhlasím, že úplně nějaký čas na hájení, 100 dní a podobně, tak jak to známe u nových ministrů z doby, řekněme, míru, když to tak nazvu, tak asi tady skutečně nebude úplně možné dát. Já věřím pevně tomu, že pan docent Blatný ví, do čeho jde, že skutečně ví, jaká je situace a co bude nutné řešit. Já ho také osobně neznám, viděli jsme se jednou, když jsem byl jako ministr na nějaké odborné konferenci hematologické, takže znám ho velmi v tomto směru okrajově, ale pevně věřím, že je to natolik inteligentní člověk, tak jak o něm hovoří kolegové, že ví zkrátka, co ho čeká a jde tam s tímto, s touto myšlenkou nebo s tou představou. A když se k té první části té otázky, když se díváte na to, co se tam teď děje na tom ministerstvu, nejen na ministerstvu, budově ministerstva, ale i v těch řízených organizacích, ať už jsou to nemocnice a další, v podstatě v celém tom zdravotnickém segmentu, cítíte zadosti učinění nebo lítost, nebo vztek, nebo... Zadosti učinění to skutečně nikoliv. Mě ta situace aktuální
určitě velmi mrzí a přál bych si, aby tady ani žádný covid nebyl a nemuseli jsme to řešit. Určitě to není nic, co bych bral jakkoliv pozitivně. A jasné, že každý občan této země, doufám, už teď ví, že zkrátka ta nemoc není možná, není možné ji podceňovat. Bohužel mám pocit, že ta atmosféra ve společnosti skutečně se hodně proměnila od té jarní doby, kdy jsme, a jsem o tom přesvědčen, tu situaci zvládli i díky úžasné disciplíně vlastně celé společnosti, velmi homogenním názorům i odborné veřejnosti a podobně. Pak se toto nějak vytratilo, začaly se objevovat různé dezinformace, různé názory takzvaných odborníků, kteří nabourávali vlastně ta opatření. A to si myslím, že zkrátka nebylo dobře a možná je to jeden z důvodů, proč ta situace je taková, jaká je. Víte, málo kdo to asi řekl, aspoň jsem nikde nečetl, že by to bylo takto řečeno, ale já jsem tu disciplinovanost lidí v době té jarní části té pandemie tak trochu přičítal vám, protože vy jste mluvil a komunikoval s tou veřejností důvěryhodně, otevřeně. Teď se to zvrtlo. Já si nemyslím, že lidé by byli jiní. Lidé jsou pořád stejní. Jsou možná trochu unavenější. Jsou možná trošku vyčerpanější, ať už finančně nebo psychicky, ale jsou pořád stejně zodpovědní. Ale to, jak se s nimi teď hovoří, to, co provedl profesor Prymula, a teď je jedno, jestli to bylo dovoleno nebo nebylo, jestli to bylo na hraně opatření nebo nebylo na hraně opatření, to spíše svědčí o ztrátě důvěry lidí k tomu, co jim ministerstvo, případně vláda v těch zdravotnických věcech říká. A já jsem pořád přesvědčen, že ministr zdravotnictví je naprosto klíčovou osobou pro komunikaci s veřejností o zdravotnické péči. Tohle se vám povedlo, těm vašim nástupcům se to prostě nevede. Já nerad sám sebe hodnotím, to samozřejmě musí jiní, ale souhlasím s vámi obecně v tom, že skutečně minister zdravotnictví v jakékoliv zemi, nejenom v České republice, ale bezesporu v jakékoliv zemi dnes na světě, je tou hlavní postavou, která vlastně má řešit tu situaci a má komunikovat s veřejností, zavádí opatření, musí je být schopen obhájit a ta důvěra lidí obecně je naprosto zásadní. Takže to určitě platí a bude to platit i pro nového ministra, který teď je mu vyčítáno, že není epidemiolog a podobně. Podle mě to není úplně to nejzásadnější. Tam samozřejmě na ministerstvu je tým, jsou tam lidé, kteří přesně jsou schopni zastát tu odbornou roli, ale ta role vlastně komunikační, ta role, řekněme, toho skutečně té tváře boje s pandemií COVID, ta je neoddiskutovatelně spjata právě s rolí a pozicí ministra zdravotnictví. Pane doktore, já vám děkuji. Zase jsem chtěl říct, pane ministře, možná přání otce myšlenky. Každopádně vám moc děkuji za vaše myšlenky, za váš čas a za rozhovor. Děkuji moc za pozvání a přeji vám a i všem divákům pevné zdraví. A prosím, dodržujte opatření, která jsou nastavena, je to velmi důležité. Děkuji a děkujeme za diváky. Naschledanou. Naschledanou. Tak jste slyšeli pana ministra, tedy bývalého pana ministra Adama Vojtěcha, tentokrát poslance. Chcete slyšet můj názor na ten rozhovor? No, předtím, než vám řeknu svůj názor, tak si pojďme jenom zrekapitulovat okolnosti, za kterých ministr Adam Vojtěch odešel. Bylo zcela zřetelné, že Andrej Babiš těsně před volbami hledal obětního beránka za zhoršující se situaci s covidem. Pravděpodobně Andrej Babiš vůbec netušil, a hovoříme o 21. září, více než před měsícem, kdy se počet nakažených pohyboval ve stovkách, případně v jednotkách tisíc, nikoli v 15 tisíc lidí jako dnes, nebo Červená republika, naprosto realistický scénář přetížení zdravotního systému. Andrej Babiš si v té době myslel, že když si najde obětního beránka a řekne, ten udělal pár chyb, dám tam někoho jiného, tady Romana Prymulu, tak se to mezi tím vyřeší a pro ty volby to bude dobrý signál. Že tam mám odborníka a protože objektivně se nedá zpochybnit, že se nám nedaří, hovoříme o 21. září. No tak lidi v těch volbách, což bylo 3. října, tomu nějak uvěřej, obětujeme pěšáka, bude tam Prymula, ty volby dopadnou dobře.
protože jiný důvod to nemělo. Adam Vojtěch odešel z ministerstva zcela evidentně na nátlak premiéra v souvislosti se zhoršující se epidemickou situací. Ale bylo to 21. září. Ve srovnání s dneškem ta situace byla úplně jinde, ale v dobrém slova smyslu. Jinými slovy, to, co se tehdy říkalo, přijde primula a ta situace se začne zlepšovat a všechno špatné hodíme na Adama Vojtěcha, se prostě nekoná. Je to přesně opačně. Ten důvod byly ty krajské volby, ty byly 3. října. Andrej Babiš chtěl obětního beránka, tak ho prostě obětoval, Adama Vojtěcha. A když se na to podíváme teď, co se tam dělo? Pojďme si to říct, co se tam dělo. Nastoupil Roman Prymula, začalo se hovořit o tom, že je potřeba zpřísňovat opatření, jinými slovy, zpřísňovat možnosti sociálního kontaktu, to znamená setkávání lidí a předávání případně toho viru těmi kapénkami při mluvení, dýchání a podobně. Zkoušelo se ještě něco dělat s těma chytrýma karanténama a aerouškama a semaforem, ale to se nakonec ukázalo jako cesta slepá, jo? Že na ten rozsah té nákazy už to bylo jít jako s kanónem na vrabce, jo? Tak dobrý. A Roman Prymula začal navrhovat opatření, které ale byly takovou salámovou metodou. Já jsem z toho byl trochu zklamaný, to je pravda. Pamatujete si v tomhle pořadu, jak jsem ho dával na tu zelenou tabuli, kterou jsme tady tehdy měli a označoval jsem ho jako hrdinu dne, že nás z toho může vyvést, pokud bude navrhovat tvrdá opatření a vzepře se premiérovi. Protože lze očekávat, že z politických důvodů premiér nechtěl přiznat chybu, což samozřejmě byla taky pravda. Premiér nikdy neodstoupí. Premiér nikdy nepřizná chybu. No a Roman Prymula se v tom začal plácat. Prostě nebyl tak silný, jak jsme si mysleli. A pak ta dramatická schůzka. A teď ta dramatická schůzka. Jaroslav Faltýnek, šéf poslaneckého klubu Hnutí ANO. Mimochodem, on odletěl do Španělska, jo, v těchto chvílích, když máme zákaz nočního vycházení, všichni jsme tady ubezpečováni, že máme se držet doma, ministrně práce píše dopisy, že máme na pracovištích dodržovat roušky, rozestupy a pokud je to možný, tak všem nařídit home office a tak dále a tak dále. Tak předseda Faltýnek si odjede do Španělska. A to tak jako odpovídá zhruba toho, jak oni se k nám chovají. Andrej Babiš na jaře odletěl na Krétu, nebo v létě odletěl na Krétu a všem doporučoval, ať zůstaneme doma a podpoříme český turismus. Jaroslav Faltýnek teď v těchto dnech odletěl do Španělska. Já nevím, ale aspoň tak byly fotografie Jaroslava Faltýnka na letišti, kde čekal na letadlo do Malagy. A Roman Prymula jde na noční schůzku s Jaroslavem Faltýnkem. Mimochodem nevíme, co se na ní řešilo. Já nevím, nikdo to neví. Spekulují média, že se tam řešilo obsazení šéfa Všeobecné zdravotní pojišťovny. Spekulují o tom, že se tam řešilo nějaké kšeftování nebo biznis s těmi testovacími sadami a tak dále. Ale do dneška to prostě nevíme, co se tam řešilo. Konec konců nevíme ani přesně, kdo tam byl. Skutečně to vypadá, že Roman Prymula toho zase tolik neporušil. Ten den ještě 5 hodin nebyly venku povinné roušky. No dobře, ale 5 hodin. Oni ho vyfotili bez roušky venku ve 12. A od 6 hodin od rána byly povinné roušky. No. Tak když ty roušky nařídil od 6 hodin od rána, tak měli samozřejmě příkladem, že už ve 12 ta situace byla úplně stejná jako v 6 hodin ráno. Ten virus nemá noční, on nespí. Jo, virus nepotřebuje spát, no. Tak to samozřejmě udělal chybu. Šli do restaurace, která měla být zavřená a oni nám to vysvětlujou, tady ty dva, že jako nebyli v restauraci, že byli v nějaký místnosti, která by mohla být restaurací, pokud by fungovala restaurace, ale ona nefungovala, žádný jídlo tam nedostali, takže fungovala jako obejvák. No, a co je špatného? Chodí do obejváku. Václav Dolejší, což je známý novinář, prošel všema možnými médii, napsal takovou jako teorii. A já si myslím, že stojí za úvahu. On řekl,
Miloš Zeman, teď to neříkám já, teď to říká Václav Dolejší, ale tak trochu to říkám já. Miloš Zeman nemá rád ty, kteří prohrávají. Miloš Zeman má rád úspěšné. Ti, kteří objektivně jsou úspěšní. Miloše Zemana nezajímají řeči. Miloš Zeman si myslí, že Andrej Babiš, kde máme pana premiéra tady, přestává být úspěšný. Mimochodem, všímáte si, jak často prezident republiky používá slovo úspěšný? To je pro něj konstatování. Být úspěšný je konstatování. A takové lidi on má rád. Ty, kteří říkají, že kdyby nebylo toho nebo onoho, a kdyby byly někde ryby, tak by byli úspěšní. Na to Miloš Zeman neslyší. Ne, ne, ne. On chce důkaz místo slibu. A Andrej Babiš přestává být úspěšný. To je objektivní fakt. A bude čím dál tím méně úspěšný. A nedopadne to s ním dobře. A to Miloš Zeman ví. Tak byla taková teorie, že Andrej Babiš s Jaroslavem Faltýnkem udělali takovou fintu. Takovou léčku. To říká Václav Dolejší. Takovou léčku. Jaroslav Faltýnek vyláká Primulu na tu schůzku. Na divném místě. S divnou atmosférou. Současně lidi Andreje Babiše upozorní Blesk, že se to tam bude dít. Ty Primulu nachytaj, popraví ho a je po Primulovi. Protože teoreticky Miloš Zeman si mohl myslet, že Primula by mohl být Rusnok číslo 2. Když Andrej Babiš nebude úspěšný, tak ho Miloš Zeman popraví. To víme všichni. To je prostě fakt. A teoretický šéf, takový hezký Zemanovo úřednický vlády, by mohl být Primula. A Andrej Babiš tomu šel naproti. No nic. To jsou teorie. Mohlo to tak být a nemuselo to tak být. Já důkaz žádný nemám. Každopádně jsem chtěl říci, že Adam Vojtěch to odskákal podle mého soudu neoprávněně. A to je celý moje hodnocení rozhovoru s Adamem Vojtěchem. Tak a teď přichází čas na druhý rozhovor, který jsem avizoval. Tentokrát s předsedou KDU-ČSL, samozřejmě poslancem Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, Marianem Jurečkou. Dobrý večer, pane Jurečko. Dobrý večer, zdravím vás i diváky televize Barrandov. Pane předsedo, já mám dva okruhy témat. Jedno je samozřejmě týkající se pandemie a stavu státu. Já bych to měl říct jednoduše, jak se máte, ale ve smyslu, co říkáte zdravotní situaci obyvatelstva, co říkáte trendům, které zdá se jsou nezadržitelné, alespoň po dobu několika týdnů, co říkáte opatřením, která byla zavedena, co říkáte tomu, jak se lidé cítí. Tak ta situace je extrémně vážná. Já musím říct, že i v mém nejbližším okolí v rodině prožíváme covid na vlastní kůži. Vidím i různé průběhy u lidí, kteří vlastně nemají skoro žádné příznaky nebo mají opravdu jenom třeba silnější rýmu. Až po to, že třeba i lidé, mý přátelé v mém věku, končí na lůžkách minimálně s kyslíkem a mají ten průběh poměrně těžký. Takže je potřeba to opravdu nezlehčovat, brát to vážně a čekají nás opravdu ještě velmi těžké týdny, čekají především zdravotníky a lidi, kteří se pohybují ve zdravotnictví a měli bychom to udělat všichni pro to, abychom v maximální možné míře prostě opravdu byli doma a když nikam nemusíme, tak abychom nikam nechodili, protože tím snižujeme tu pravděpodobnost toho přenosu. Ten apel je samozřejmě správný, očekávaný od vás. Ten omezení sociálního kontaktu v této chvíli je jediné, co můžeme dělat. Žádná regionální opatření, chytré karantény a podobně už nefungují, respektive můžou plnit jenom nějakou podpůrnou funkci, ale prostě všichni se musíme chovat zodpovědně. To je jasné. Teď jde jenom o to, jestli to pomůže. A taková otázka. My Češi jsme tak jako zvyklí, že ty nejhorší věci se dějí někde jinde. Nejhorší povodně, nejhorší vichřice, nejhorší průběh pandemie se děje někde jinde. My tak jsme zvyklí, že naše zdravotnictví, naše úřady i naše přírodní podmínky nás nějakým způsobem ochrání, že to nejhorší nás nečeká, že nakonec se všemu špatnému víceméně vyhne. A teď to nemyslím nějak špatně,
A pořád ale v tomto směru mluvíme, jako kdyby zdravotnictví čekal problém, ale my už ho máme. My už ho máme a teď už nejde o to se mu vyhnout, protože my už ho jako máme. Ano, my někdy trošku sázíme na to, že jsme klikaři, že se nám spoustu věcí prostě nějakým způsobem nakonec podaří i třeba formou improvizace, v čem jsme dobří zvládnout, ale tady opravdu už ten prostor na tu improvizaci není. Ta čísla jsou neúprosná, teď už je to tvrdá matematika a vidíme i to, co jste říkal v některých regionech, například na Zlínsku, Uherskohradišťku, že ty nemocnice jsou de facto na hranici svých kapacit. Ano, některé kapacity se budují, ale otázka, jestli budou stačit, především hlavně po té personální stránce. Takže já v tento okamžik už, byť bych to třeba ještě před 10 dny, tak to neviděl, ale teď posledních 2-3, když vidím ten stálý růst těch čísel, tak si myslím, že možná by byla lepší ta izraelská cesta na 14 dní opravdu udělat jasné opatření, zastavit ten společenský ekonomický život a mít naději, že po 14 dnech to zlomíme a budeme moci postupně uvolňovat a uvidíme se to na konci tunelu. Tady tou salámovou metodou moc to se to na konci tunelu pro příští týdny já nevidím. Konečně jasné stanovisko. Já tady, ne konečně jasné stanovisko od vás, myslím, od vás dostávám jasná stanoviska vždycky, ale když na tuto možnost 2 týdny upozorňuji a říkám, že ta salámová metoda příliš nefunguje, protože reagujeme s velikým zpožděním a už nedokážeme tu situaci dohnat, tak na to slyším víceméně negativní reakce. Před pár minutami jsem hovořil s Adamem Vojtěchem, který opatrně tuhletu možnost připustil, pokud dnes a zítra a možná pozítří nebudou přijatelnější čísla nakažených, ale ta logika věci říká, že nemohou být přijatelnější. Je to stále zhruba 30% z testovaných je pozitivních a zhruba 2 týdny, po 2 týdnech od nakažení se 4% z těch pozitivně testovaných ocitnou v nemocnici a je to zhruba už teď 500 lidí denně a už teď zhruba umírá zhruba 100 lidí denně. Není opravdu čas říci tvrdě, ne, musí se všechno zavřít vyjma podniků, které fungují pro výroba potravin, plynárenství, energetika a podobně, protože jinak se z toho prostě nedostaneme, anebo za cenu, kterou nikdo z nás ani nechce vyslovit. Víceméně spíme, nebo už jsme v té fázi, kdy si myslím, že už i někteří členové naší vlády si to uvědomují. Před 2 dny vlastně to začal už i otevřeně připouštět ministr vnitra a ten dotaz, proč vláda vlastně neudělá úplný stop stav vlastně zastavení té ekonomiky a společenského života na těch minimálně 14 dnů, tak on řekl, že proto není zatím dostatek hlasů na vládě, ale já si myslím, že vlastně my jsme mohli čekat někdy do konce minulého týdne. Tam se mohly projevit ty opatření, která vláda zaváděla na začátku října. Tam se mohl nejpozději projevit efekt toho, že ty nárůsty už nejsou a ta křivka se oplošťuje a to číslo R nám začne klesat. Ale to se nestalo ani koncem minulého týdne, ani tento týden se to neděje. A proto si myslím, že ta vláda už by teď měla prostě opravdu přijít a říct, teď už není jiného zbytí a pojďme to udělat, nebo opravdu ty dopady budou strašné nejenom pro tu ekonomiku, která když takhle poběží x dalších týdnů, možná třeba měsíc, dva, tak to samozřejmě je pro ní velký problém, ale hlavně to bude obrovský problém pro ten zdravotní sektor, který, vy jste ta čísla řekli, velmi jednoduše prakticky, ten to nebude schopen zvládnout. Z každého počtu nakažených, který vidíme každý den, si každý z nás může počítat, že zhruba 5% má těžší průběh, z toho 1% potřebuje hospitalizaci. A teď si může k tomu napočítat ty lůžka, které máme, ty kapacity. Tam už není úniku. Přesně tak, ta matematika je neúprosná. Já vím, že je to velmi nepopulární a všichni bychom se chtěli vzbudit, otevřít ráno oči a ten problém, aby tu nebyl. Jenže to prostě není realistické. Bez nějakého zásahu do ekonomiky to nejde. Konec konců oni už teď probíhají, ale ty čísla se prostě vůbec nelepší. Prostě není realistické si myslet, že se lepšit budou. A ten úplný lockdown na dobu 10 nebo 14 dnů by mohl zafungovat stejným způsobem, jako zafungoval v Izraeli. Není to dobrá cesta. Samozřejmě, že by to bylo drahé. Samozřejmě, že by bylo potřeba udělat celou řadu legislativních opatření, pomoci a tak dále. Bylo by to drahé, ale zachránilo by to životy. Tak. No nejenom ty životy, ale v zásadě potom i tu ekonomiku, protože ta ekonomika se tím projde během těch 14 dnů a nebude se v tom potácet, řekněme, další třeba 5, 6, 7 týdnů, což nám reálně hrozí tady touto metodou, tak nakonec se může ukázat, že to rázné opatření má menší ekonomický dopady negativní, než to, když to potáhneme třeba příští 2 měsíce tady tímto způsobem. Ono navíc. A vlastně, co je zajímavé, je zajímavé sledovat i ten příběh v Německu, že vlastně Němci jsou v přepočtu na 100 000 obyvatel na podobných číslech jako my někdy začátkem září,
a oni tam zavádí daleko rychleji ta opatření tak, aby odvrátili ten scénář, do kterého jsme se dostali my. Do té situace, kde jsme se dostali my. Ono navíc, ještě pokud ta situace zdravotní se bude zhoršovat a na televizních obrazovkách a na internetu lidi uvidí fotografie a natáčení z nemocnic, které prostě to nezvládají, unavených lékařů, tak k tomu lockdownu de facto dojde samospádem, protože lidé se začnou bát. Lidé se začnou bát chodit do práce, lidé se začnou prostě bát a pokud nebude dost zaměstnanců v různých provozech typu výrobní linky, ať už čehokoliv, tak jako tak budou muset být zastaveny. Tak to prostě je. Tak ano, vlastně nepřímo ten lockdown už je teď poměrně velký, protože to, co vy popisujete, se vlastně začíná dít. Jako mnoho lidí už třeba i dneska zvažuje i v mém okolí, jestli i když jsou otevřené školky, jestli to děti tam posílat. Já myslím, že to je úvaha naprosto správná, protože se ukazuje, že po tom největším místě šíření, což jsou kontakty na pracovišti, je to nejčastější šíření v té domácnosti a ty děti prostě mají dost často naprosto bezpříznakový průběh, vůbec to na ně není vůbec vlastně poznat, přesto jsou nosiči. Takže už se to vlastně děje a teď si myslím, že v tento okamžik by ta vláda, kdyby předstoupila, řekla, prostě na základě dat jsme se dostali do situace, kdy to musíme, světlo na konci tunelu bude třeba za 15 dnů, tak si myslím, že je to možná daleko srozumitelnější a i pro morálku té společnosti to by bylo daleko věrohodnější. A na závěr, pane předsedo, taková komplexnější otázka, která spolu možná souvisí, možná ne. Oni jsou dvě. Jedna je, co říkáte tomu, co se děje na ministerstvu zdravotnictví, kdy ty zmatky vlády a komunikace a smatených tiskových konferencí pana premiéra jako vyvrcholily situací na klíčovém zdravotnickém rezortu. Já jenom zopakuji, co se stalo. Byl odvolán Adam Vojtěch v závorka. Ať to bylo, jak to bylo, tak určitou důvěru veřejnosti měl. Snažil se komunikovat, snažil se to nějakým způsobem řídit a myslím si, že se mu to poměrně slušně dařilo. Závorka, subjektivní názor, konec závorky. Nastoupil profesor Prymula, který ten dům toho ministerstva znal ty klíčové osoby, znal ty odbory, působil tam jako náměstek a navíc je epidemiolog. To znamená, bylo jasné, že by snad byl dobrým úředníkem, ale současně ministrem covidu. Po takřka neuvěřitelné souhře okolností přestal být ministrem. Dnes nastupuje ministr Blatný, kterého já osobně neznám, ani jsem vůbec nenašel žádné jeho vyjádření ke zdravotnické politice nebo k situaci s covidem. Našel jsem nějaký twitterový účet, zděsil jsem se, ale pak se ukázalo, že je falešný. Když to máte zhodnotit, to ministerstvo zdravotnictví je prostě klíčová instituce pro důvěru veřejnosti a samozřejmě pro řízení zdravotnického rezortu. Tak samozřejmě z té situace na ministerstvu zdravotnictví vůbec nikdo nemáme radost. Týká se každého z nás, každého občana České republice. Když tady byl ministr Adam Vojtěch, tak si myslím, že v rámci první vlny se hodně snažil. Nebudu teď kritický k nákupům ochrany zdravotních pomůcek, to ponechám stranou. A myslím si, že jeho největší problém byl premiér Andrej Babiš, který prostě z pozice premiéra až přespříliš vstupoval nejen do té odborné roviny jeho rozhodnutí, která měnil, ale i komunikačně vlastně trošku někdy v některých momentech dělal z toho pana ministra takovou jenom loutku nebo figurku, což si myslím, že úplně Adam Vojtěch nebyl. Víte, promiňte, že vám skáču do řeči, ale to je vnímání vládnutí Andrejem Babišem. Ministři nejsou ministři, ale jeho náměstci pro jednotlivé sekce, včetně ministerstva zdravotnictví. Pamatujete si na ty scény, nebuďte slušnej, řekněte to jméno. Ano. Andrej Babiš není schopen vnímat ministra jako svébytnou osobu, která rozhoduje o svém rezortu a řídí se případně usneseními vlády, které jsou kolektivní. Andrej Babiš je přesvědčen, že premiér řídí všechno a ministři se střídají, mění, ale jsou pouhými jeho náměstky. Takhle to prostě je, to přeci víme už léta. To vy jste věcně popsal a samozřejmě to je potom otázka těch osobností, jestli tomu jsou schopni čelit, vymezit tu roli, kde je role ministra, kde je role premiéra a případně třeba říct, tak my z té vlády odejdeme, ale to asi ti členové, co tam jsou dneska schopni, nejsou. Samozřejmě i samotný premiér nezvýšil důvěru té vlády v očích veřejnosti, jestliže premiér říkal, buďte doma, nejezděte na dovolenou do zahraničí a sám odletí, do Řecka, když nebo říká, respektujte nařízení karantény a hygieny a sám je nedodržuje. Tento týden předseda poslaneckého hnutí, ano, pan Faltýnek odletí někde do Španělska nebo kam do zahraničí. To jsou všechno věci, které podrývají tu důvěru té vlády a toho vládního hnutí. Ale teď zpátky k té otázce na pana Blatného.
já si ze srdce přeju, ať je úspěšný ministr, ať se co nejdřív do toho dokáže dostat a ať dokáže zvládat nejenom řízení toho rezortu, ale především ten boj s pandemií. To si musíme přát jako všichni, kdo jsme trošku rozumní. Já bych neměl vůbec žádnou radost, když se mu nebude dařit, protože pak se nebude já dařit vím, ale, znát. Já vím, ale já jsem slyšel vyjádření pana Petříčka. Mně přijde, že ty pánové jako nevědí, co se děje, protože ministr Petříček úplně vážně do České televize dneska odpoledne říkal, že je potřeba nechat pana ministra Blatného se rozkoukat, vydechnout, aby se v té věci zorientoval. Já říkám, proboha, v této chvíli jde opravdu o dny a pokud se tam neorientuje, tak tam neměl chodit, pokud můžu být nepříjemný. Ano, nastupuje v situaci, ve které nenastupoval asi žádný ministr za 102 let historie Československa či České republiky. On nemá žádných ani 100 dnů hájení, ani 14 dnů hájení. On prostě už předpokládám, že v tomto týdnu se seznamoval s nejaktuálnější agendou toho rezortu a on prostě od dneška nebo od zítřka musí prostě pracovat naplno jako prostě plnohodnotný ministr. Jako plnohodnotný politik. Tady řeči o tom, že není politik, že přišel zvenčí, nejsou na místě. Prostě kdokoliv, kdo je ministr, je ve vládě, je politik, protože politika je správa veřejných. Jenom úplně poslední na závěr velmi krátce. Vy jste na státní svátek podepsali dohodu s TOP 09 a s ODS o společném postupu ve volbách. Vyhrajete volby? Protože, jak známo, Miloš Zeman nikoho jiného než vítěze voleb sestavením vlády nepověří. Moje logika říká, pokud tyhle tři strany, KDU, ČSL, TOP 09 a ODS, podepsali koaliční dohodu, tak tam přeci musí být ambice vyhrát volby, jinak by to ztrácelo smysl. Ano, my jsme v předvečer státního svátku takovéto memorandum podepsali. I v té větě toho memoranda je, že jedním z našich cílů, kromě dobré zprávy této země, je i ty volby vyhrát, protože to, co jste popsal, my jsme si toho vědomi. Myslím si, že tu sílu na to máme, ale pro nás je teďka nejdůležitější v příštích měsících ukázat kompetentnost v tom, jakým způsobem budeme umět řešit problémy České republiky, nejenom teď v oblasti té covidové situace, ale v oblasti toho, jakým způsobem nastartovat tu ekonomiku po té, co odezní ta nejnaléhavější epidemiologická situace, jak potom řešit problémy ve vzdělávání, ve školství, s důchodovou reformou a mnoho dalších věcí, které lidi každý den prožívají, které štvou a trápí. A teď ty volby. Myslíte si, že budou na podzim příštího roku? Já zase věřím tomu, jak vedu debaty, já si to vůbec nemyslím. Já si myslím, že ta vláda to nemůže vydržet. Já nevím, jestli jí bude vyslovena nedůvěra, nebo to Andrej Babiš vzdá. Nemůže to vydržet. Ta situace je opravdu tak špatná, že to nemůže vydržet. Počítáte s předčasnými volbami? Může se to stát, myslím si, že bychom to dokázali zvládnout, ale na druhou stranu si myslím, že pokud tady bude i v příštích měsících tak vážná situace v oblasti covidu, tak nechat u toho padnout vládu a dělat volby, to bych se nepřál ani já jako opoziční politik. Já bych byl rád, aby ta vláda byla aspoň do nějaké míry stabilní a dovedla to k těm volbám. V tomhle případě já počítám, že nakonec budou ty řádné na podzim. To já chápu. Jenom, víte, několik let jsem dělal každý týden rozhovory s prezidentem republiky. Strávili jsme spolu jak před televizní obrazovkou, tak v zákulisí při přípravě toho natáčení nebo u skleničky vína poměrně dost času. A myslím si, že se nemýlím. Pokud řeknu, že Miloš Zeman strašně nemá rád lůzry, on nemá rád prohry, on nemá rád být spojován s lidmi, kteří objektivně neuspějí. On vyznává model úspěšnosti, tak jsem to pochopil. A úspěšný je ten, ne kdo má nejchytřejší myšlenku, kdo má nejchytřejší názor, ale který dokázal uspět, ať už v podnikání nebo v politice. V politice jsou to procenta hlasů. Pokud uvidí dramatické neúspěchy vlády, já se domnívám, že Andrej Babiš v něm nemůže dál vidět spojence. Tam směřuji k těm předčasným volbám a možná úřednické vládě nebo takovým úvahám. Tak on sám, pan prezident Miloš Zeman, si prošel obdobím, kdy rozhodně nemůže říct, že byl úspěšný. Naposledy to byl moment v prezidentské volbě, která dopadla pro něj tehdy. Teď myslím ano. Když volili obě dvě komory parlamentu. Kdy tehdy odešel bočním východem a odjela Vysočinu a pak i dlouhé měsíce nekomunikoval a bral to jako velkou zradu na jeho osobě. Ale nicméně
Já si myslím, že mezi panem premiérem a panem prezidentem je vlastně takový sňatek z rozumu, že to není nějaká jejich velká láska a vzájemný respekt. Známe z nedávné ještě doby velmi kritická vyjádření Andreje Babiše na adresu Miloše Zemana. To stejné bylo i obráceně. Nicméně oba pochopili před sněmovními volbami v roce 2017 a před prezidentskými volbami, před tím druhým obdobím, že se vlastně potřebují a že když spolu budou spolupracovat, že to oběma přinese efekt. A to vlastně naplno naplňují do dnešních dnů a myslím, že se to asi úplně nezmění. A jestli může něco ohrozit tuto vládu a případně i pád, tak je přístup sociálních demokratů a komunistů. To je otázka, nakolik oni udrží ty nervy, kdy vidí, že prostě jejich preference jdou do háje, že lidé ztrácí důvody volit, tak tam můžou urpnout nervy a tyto dvě strany můžou rozhodnout o tom, že budou předčasné volby. Pane předsedo, děkuji vám za rozhovor, děkuji vám za vaše odpovědi a zase někdy. Děkuji moc za pozvání a přeji pěkný den na všem, ať se daří a ať jsme zdraví. Tak, děkuji. Tak, a slyšeli jste rozhovor s Marianem Jurečkou. A úplně tradičně, moje hodnocení. Víte, já si myslím, že Marian Jurečka je slušný, poctivý, vzdělaný chlap, který nekrade a má rád svoji rodinu. Tak. Tím neříkám, že je dokonalej, tím neříkám, že bych se všema myšlenkama a tezema KDU ČSL souhlasil. Tím nemůžu říct, že bych všechny představitele KDU ČSL, které jsem měl tu čest poznat v různých debatách, měl rád, nebo mi seděli depak. Ale myslím si, že Marian Jurečka je prototyp chlapa, který by neudělal to, co proved Faltýnek s Primulou. To si jako myslím. Jinými slovy, jsou věci, které jí politik a slušný člověk nedělá. Víte, když máte známý obličej, jakože Faltýnek a Primula známý obličej mají, jakože Marian Jurečka taky má známý obličej. Upřímně řečeno, já taky neprojdu po ulici bez pozornosti. Dost lidí mě poznává. Tak takovým lidem, kteří jsou známí, jsou některé věci zapovězené. To prostě nejde. Nemůžete jako, já nevím, ženatý politik sedět byť na nevinné večeři s kráskou a povídat si byť o politice. To vám prostě neprojde, protože vás někdo vyfotí a je z toho samozřejmě romantická večeře ve dvou. Byť si myslím, že v 90% případů třeba u politiků to nemá žádný pozadí. Ale to je jedno, o to nejde. Jde o to, že některé věci nevysvětlíte. Jinými slovy, některé věci známí lidi nesmí dělat. Prostě politik v době, kdy se přitvrzují šrouby, kdy se omezuje pohyb lidí, kdy se zavírají obchody, nechodí se do školy, nemůže chodit na noční schůzky v restauraci, byť to je jako restaurace, ale není to restaurace, protože byla zavřená, takže si tam půjčili jenom salonek a nikdo jim tam jídlo nepřipravoval. No jo, ale to je přesně ono, to je jako té večeře ve dvou. Některé věci nevysvětlíte, tak to prostě nejde. A já si myslím, že proč o tom mluvím? Já si myslím přes všechny pochybnosti, že Marian Jurečka by takovouhle věc neudělal. Ne, že by chtěl udělat, ale věděl a bál se toho, že ho někdo nachytá, ale že by na takovouhle schůzku nešel. To si myslím. Ale já si myslím, že by tohle mělo být automatický. Tím jsem jako zhodnotil to, co si osobně o Marianu Jurečkovi myslím. A když říká věci programové, co by se mělo nebo nemělo změnit, tak si myslím, že zatím nemá žádný postranní úmysl. Že zatím není žádný kšeft nebo nějaký kšeftík nebo nějaká věc. Na rozdíl od tohodle. A nebo mocenská hra. Což dělá třeba tenhle, myslím, premiéra a prezidenta. Tak. A já jsem rád, že Marian Jurečka konstatoval, že je na místě hovořit o tom lockdownu. To není žádné sprosté slovo. To je uzavření pracovišť, která nejsou důležitá pro chod státu a život obyvatelstva. To znamená všechno, co není nezbytné a není spojeno s telekomunikacemi, radiokomunikacemi, energetikou, potravinářstvím a podobně, na nějakou dobu bude uzavřeno, aby se srazil počet nakažených. Já jsem prostě přesvědčen o tom,
že tohle se musí udělat. Jinak se z té situace nedostaneme. Jinak tady budeme pořád červenat a umisťovat se na vrcholných žebříčcích světového a evropského srovnání. Tak a co se týká toho spojenectví ODS, TOP 09 a KDU ČSL, no tak já jsem to z Mariana Jurečky nějak páčil, jo, jestli chtějí vyhrát volby. Oni musí chtít vyhrát volby, protože jinak jim to bude k ničemu. Pokud zůstanou druhý a vyhraje Andrej Babiš, tak jim je to jedno, protože budou druhý. A prezident republiky řekl, že pověří vždycky vítěze voleb sestavením vlády. Jinými slovy, pokud budou druzí, tak je to úplně jedno. Byli druzí a vládu sestavovat nebudou. Takže musí vyhrát volby. No tak já nevím, jestli se jim to podaří. KDU ČSL v krajských volbách uspěla, TOP 09 relativně také, ODS také, ale vedle toho v druhém bloku máme Starosty a nezávislé a Piráty. No. Tak ty se zdají zatím silnější. Uvidíme, jak ta nová aliance nebo koalice bude fungovat. Každopádně teď je zcela jasné, že do příštích voleb, a schválně jsem neřekl, že to je rok, protože já si opravdu myslím, že volby budou dřív než za rok. A to není volební kampaň. A nebude volební kampaň. To bude hon na Andreje Babiše. Já si myslím, že Andrej Babiš si to jako zaslouží.